naším dalším hostem je Jan Budas. Po Madeleine Albrightový seš druhej, komu něco takhle dává. To je opravdu krásný, děkuju. To je teda... No, to jsem ti dal... vazičkou? No, to jsem ti dal k výročí příchodu. Děkuju. Ale, děkuju. Pardon, ty jsi byl někdy v Prostřenu? Nebyl zatím. Díval ses teď? Díval jsem se velmi pečlivě a... Ne, jsme to udělali. Záviděl jsem trošku, ale... Nemám hlad, děkuju. Máme. No, ale tak o tobě se ví, Honzo, že chodíš do těch já jsem chtěl říct budařů místo pořadů. Dneska nemám vysklo v puse, naopak, ale... Že chodíš vždycky, když vydáš CDčko, tak seš ve všech pořadech a pak o tobě není ani vidu, ani slechu. Čili já si říkám, že asi chystáš CDčko, když seš tady. Mám i tu tašku teda. Máš i tu svoji CD tašku? To je CD taška. A tam jsou vždycky poslední CD, jako co si nachystal. Doufám teda, jestli ji někdo poznává, tak je to opravdu ta totožná taška, co jsem jí měl před... Tahoun skupiny, to je bezvadný. Ano. Je to přesně ta taška, co jsem měl tady před 4 lety a mám ji tu zás. Ne, tak je to dobře a taky ono to má kontinuitu, to se mi na tobě líbí i v té tvorbě, že nejen taška, i ty písničky, všechno se to rozvíjí tak budařovsky. Já tady mám teda jednu krásnou věc, tu ti trošku závidím, asi poprosím tady o televizi. Kdo jsem já a bůh a kruh a pstruh a kolečko? Kdo jsem já? Můžou trošku stlumit zvuk, ten obraz nám nechte, když tak... Ne, tak to je krásný, protože to se dělalo autenticky na magistrále za plného provozu, že jo? Přesně tak. K tomu bych chtěl jenom poznamenat, že tohle je natočený zázrak, protože my jsme měli jediný pokus to natočit. Nastěhovali jsme... Chopitelně. A nastěhovali jsme teda ten klavír, tam jsou to stěhováci, ty tady stojí připravený s těma popruhama. A celý se to pokazilo. Ten playback měl začít asi o 2 minuty dřív. Díky tomu, že začal později, tak to celý vyšlo, protože kdyby začal tak, jak měl, tak by to vlastně nevyšlo, protože už ta kamera by tam dojela a ta písnička by skončila. Skončila, nevyšlo by proto to. Proto si myslím, že to je zázrak, protože se pokazilo všechno a díky tomu to vyšlo. Zázrak je, že já nebyl v některým z těch aut. Protože, jak říkám, to bych měl auto plný kláves, hele. Věřím, tak je jak... na mě vidět, že se dost bojím. No, ne, protože... ale na druhou stranu to jsi musel mít trošku jako adrenalin to byl, ne? Velký, protože my jsme netušili samozřejmě, co se stane, jestli nám někdo právě nerozbije pusu, držku a tak dále. No ne, to stačilo se rozjet a bylo po koncertu. Ne, to ne, to my jsme měli vymyšlený, že ty první tři auta byly naše. Slupte nám ten zvuk. Ty první tři auta byly naše, to byli ekologičtí aktivisti. Je takhle! Vy jste si udělali vlastní hrbičku. Museli jsme. Čili jste blokovali. To bylo promyšlené, jinak by to nešlo. Ne, tak to jinak to bylo už úplně vabank. Ale zároveň teda je to krásný. Je určitý pohyb těch aut a ten je, no tady já utíkám. Že se ani neuklonil. No, nebyl nějak čas. Židličku jsem zapomněl, proto jsem se vracel ještě. A tam to jedno z těch aut právě nedojelo na tu červenou, na tu linii, jak mělo. Aha. A díky tomu se celá ta kolona pohla, což je vidět taky v úvodu. Protože tam je ten pohyb, a což byla další chyba, díky který je to zase vlastně celý. No, to jsou stěhováci, který to právě... jsou stěhováci, ale je to krásný počin a upřímně řečeno ho obdivuju i závidím. Ale řekni mi teďko k tomu poslednímu CDčku, ale mluv se mnou jako s kultivovaným posluchačem, jo. Že se mnou jako s nějakým debilním takovým fanouškem. Jaký tam je vývoj od toho předtím? No, vývoj je tam takovej, že... Mohl bys mě opučit to CDčko? Můžu, já to mám samozřejmě v té tašce, byl jsem připravený. No to já vím, že žebráš o to, aby se mohl ukázat. No, vindej, no. Prosím, to je pro tebe samozřejmě. Děkuju moc krát. No, já jiný doma nemám už. Ne? Já mám všecko na počítači a jenom budaře mám CDčka. No, čili jmenuje se to Lehce probuzený. Ano, přesně tak. Mohl bys to nějak přiblížit, jenom tak, jako jsme tady probírali s Halinou, tam mluví o touze a ty lehce probuzený. Lehce probuzený proto, protože myslím si, že ta naše doba, zvlášť když se blíží konec světa, což asi tušíte, 21. prosince je to hlášený. No ale nebude to, jo? Nebude, spíš nebude. Já taky slibuju, že to nebude. Věřím tomu, že nebude, respektive i kdyby byl, tak on začne nějaký nový svět, protože tak to jinak ani nemůže dávat smysl. To znamená, že ono to souvisí s takovou určitou tendencí v naší společnosti, která souvisí právě s tím, jakým způsobem se zabýváme tím, co vlastně... Čekaj, ty ses nějak rozhovořil teďko.
Tak chtěl jsi to vysvětlit. Já se chtěl odborně, ale ty se spustil úplně do přednášky. No, ale tady je lehce probuzený, tady je i text. Jsem, můžu to teda ještě to, nebo už to mám nechat? To stačilo, teď bychom se malinko podívali na ty cesty, jo. Kterou by si řekl, že je tady taková nejtěžší jako na chápání? Nejtěžší na chápání? No, která je taková pro náročný posluchače, jako, že chvíli se nad tím textem musí zamyslet. To si netroufám takhle odhadnout. No tak typni, no. To fakt ale nevím. Tak snad jedna z těch písniček je taková náročnější, ne? Jako abych ti doporučil? No. No. Show business? Možná, no, já nevím. Show business? Pyšný jak spěšný vlak do Brna, směšný a důležitý, smutný jak divočák před Prahou, bojovný a rozložitý. To je, máš pravdu, trošku náročnější na pochopení. To chce si... No já ti chci říct, že to je dost náročný na pochopení. Jako začátek dobrý, jo, pyšný jak spěšný vlak do Brna, chápu. Směšný a důležitý, paráda, no. To je jasný. A teď to začne. Smutný jak divočák před Prahou. No. Co se děje, jako, nebo? No tak, ten divočák před Prahou je smutný z toho důvodu, protože nemůže do toho velkoměsta. To chápu, jenom mě vysvětlí, jak poznáš, že je divočák smutný. No. To... Ve výraze jako... Někdy to taky nepoznáš, to je jako s lidma, že jo? Máš člověka, na kterým nepoznáš, že je smutný. Dobře, je to básnická licence, já ji vezmu. Díky. Bojovný a rozložitý, to je ještě k tomu kanci. To je k tomu kanci, přesně. Čili on je smutný, bojovný a rozložitý. Ale je před Prahou. Přesně tak, přesně tak. Dobrý, to je docela zajímavá scénka, najednou divoký prase a takový zvláštní osobnost. No, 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 no. To je bláho, a teď to rozjíždíš tady ve skrytu, deficit pocitů. No, no, no. Jo, tak to už je na tlumočníka, ale ve skrytu, deficit pocitů. Abych to tak jako vysvětlil, tak je to asi tak, jako když naše pocity, které bychom chtěli vyjadřovat otevřeně, tak to neděláme. Jo, to jsou ve skrytu. Všichni máme nějaké zkušenosti s tímhletím a tím pádem jsou ve skrytu. No, ale ty tam máš ještě deficit. Ve skrytu deficit pocitů. No. No. To je ve chvíli, kdy těch pocitů, který skrýváte... Inspiroval rozpočet, jako, nebo co? Kdy těch pocitů, který skrýváte, je zároveň ještě deficit. No je to hodně k zamyslení. Čili takhle jednoduše se to dá vysvětlit. Že já jsem zase sem chodil, člověče. Pozor, slávu na hlavě jak čepici, nenažranou slepici. Promiň, ale to je veršovačka sama pro sebe už. Tak teď mě to dej k sobě. Slávu na hlavě jak čepici, nenažranou slepici. To je inspirovaný jedním nějakým rozhovorem Toma Hankse, který říkal, že když jde takhle někde do společnosti a všichni na něj čumějí, tak si připadá, jako kdyby měl na hlavě slepici. On to někde řekl. Aha. No a to jste měl napsat do závorky Tom Hanks. Ne, a jeho historka o slepici. No ne, právě proto je dobrý, že to takhle si vysvětlíme v televizi, tím pádem to každý pochopí. To no ale kdyby jsem se těm nepozval, tak lidi byli zmatený. Když poslouchali a říkali, zaplať vám, poslouchal z toho posledního budař? Nechápeš, co je tam s tou slepicí? A on mu řekne, to je ten Tom Hanks, ty vole. Tak no. To je s tímhletím, že člověk vlastně... No a teďko pojďme teda do hloubky no, úplně, no, protože no. To už jako je ke konci, to je vidět, že to už ti si ztratil zábrany úplně. S pochybou o chybách přítomných, z geny, co nevysereš. Já k tomu nemám co dodat. To chápu. Já myslím, že jsi směl omluvit možná. A to nebyl konec. Konečně přijatý kompletně, sám sebe sebou nepřepereš. To tak je. Jseš si jistý, že si to píšeš sám? Jo, jo. Jo? No, no. Ještě jsi vynechal referent, ten je poměrně podstatný. Proto jsem ho přehodil, no, protože to je furt dokola, věci no, se dějí jinak, než si myslíme, no, tak no, to no, celkem tak... víme, to je banalita, že jo. Je. To myslím, že stahuje tu písničku do průměru úplně. No je to škoda, protože má svoje ta písnička, ale tohle ji stahuje do průměru. Pak je tady, když zavřu oči, ty asi otouze, ne, taky? Jo, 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 taky, taky. Až se probudím, řeknu vám, to nějaká lidovka, ne? Co? O životě, tak nějak o životě. O životě, šťastná, narozeninová. To je v lásce. To je, no, to je krásný. No.
Volá se, no a pak co tady máme ještě? Lehce probuzený, tak se to celý jmenuje. Jsem spokojený, chápu, věřím. Sladký moment nebytí. Ano. Co je, co se jako děje? To je taky o lásce písnička, takový ploužák. Jo. Volá, no. Ježíšek, rozumím, Ježíšek. To je dobrý. Pokojový dravci, ale. To je o vztazích, o životě v páru. To je zajímavý téma. O životě v páru pokojový dravci? No, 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 no. Prosím tě. No. I ty se svými bonmoty v jezeře emocí, kalných jak minulost, no. Kolem tvé jistoty, pod nima doutná most, snad stihnem si pomoci spálit tu zlost. Já, a potím je, poslouchej, kytičku. Potím je, jo, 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 jo. Já se dám tu kytičku a bude to úplně jako byly ty pořady, a co se mi líbí. Poezie? Poezie, no. No ale počkej, to bychom museli dělat jinak, jako. To musí být procít. Ne, kytičku jo, můžu, drž. Jo, můžu. Já bych ale musíš to dělat s přednesem a ty to umíš z paměti, to. Já jsem myslel tebe. Ne, že bychom to dělali spolu, to dělali spolu, často dvojice k nějakému výročí. Musíme to zkusit. No. A já začnu, abych nasadil laťku. Samozřejmě. Já se pokusím marně jít dorovnat. Pokusím se dorovnat. Ale já začnu tady, protože už jsem jednou četl, to mi bude líp. A ty jsi to psal, čili a zase to četl. Slyšeli, tak jestli nedáme tu první sloku. No to bych potřeboval možná i brejle, čověče. Ale tak já to zvládnu. Ne, ono vlastně nespěcháme. Nespěcháme, ne. Já zase, no ještě jednou, musíme to uvést. Je to výročí Honzovy desky. A Honza by vám k tomu rád sám řekl pár slov. Vážení televizní diváci, pokojoví dravci. Děkuju, Honzo. Já děkuju, Honzo. I já zas v těle jiném přes všechny souboje stále dýchající se svým stínem nadále váhající. Postoje měnící, pozvolna zrající. I ty se svými bonmoty v jezeře emocí kalných jak minulost. Kolem tvé jistoty pod nima doutná most. Snad stihnem si pomoci spálit tu zlost. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Má to teda ještě třetí sloku a závěrečný refren, ale to už asi nikdy nedozvíte. Ty chceš CDčka... to nějak v rychlosti udělat sám? Ne, děkuju. Ale prosím tě, tak ty nejseš jenom muzikant, ale ty seš i režisér, i herec a děláš toho hodně a to tě ctí. Máš to nějak uspořádaný do nějakých priorit, nebo je to vždycky, na co máš chuť? No, většinou spíš tak, jak se to tak, jak to tak přichází, ty projekty. No. A co teďko přijde, když je takhle po CDčkový období, co přichází vám? Teď přichází koncert v Praze. Toho CDčka? Ano, a zároveň křest. Bychom tak hodný a přestal propagovat teď chvíli to CDčko, že bychom si řekli, co přijde po tom CDčku, jsem jako myslel. No to je ono, po tom CDčku teď přichází křtění toho CDčka. Ano. A po tom křtění toho CDčka bude hromadné přehrávání CDčka, které se jmenuje Lehce probuzený a které si sem přišel propagovat. A potom, co pak bude? Potom, až to všichni už si poslechneme, přehrajeme, doma si uděláme ty scénky. A rozumím? Pak, co myslíš, že přijde on? 21. prosince, teda pardon. Listopadu. 21. listopadu přijde koncert v Roxy. Toho CDčka. Toho CDčka, kde to pustíme? To jsem strašně rád, já nevěděl, kdy to bude. Ale hrozně. Mě zajímá, to je bezva, ještě, že jsi mi to řekl. Já jsem si říkal, co budu dělat 21. 21. listopad. Příští středu. Paráda. Příští středu. Jsem se... Hele, typuju večer. Večer. Je to večer. Od osmi. Bravo.
Tak to je paráda. To kdyby to bylo ráno, já bych nemohl, ale večer můžu. Výborně, jsi zvaný už teď. Ne, už se těším. Paráda. Ale teďko mě řekni. Teďko mě řekni, až si to odehraje, odzpíváme celá země, bude lehce probuzen. Co přijde potom, Honzo? Nebo co myslíš, že by mohlo přijít? Co typuješ? Pak budu mít volno chvilku. Strašně práce s tím. Já vím, vůbec ale to jsi režisér, herec, všecko, tak co tašky myslíš? Nosím všude, rozumíš, to je hrozná práce. Co bude potom? No volno chvilku. Do dalšího CDčka? No. No to se minimálně rok neuvidíme. Tak doufám, že se uvidíme toho 21. listopadu.